Ahoj, děti, podíváme se na stranu 36. Zaokrouhlování na stovky. Na úvodním žlutém rámečku je vše popsáno, a my se podíváme na video, kde si to vysvětlíme podrobněji. Tak, číselná osa. Při zaokrouhlování na stovky je výsledkem taková stovka, která je danému číslu nejblíže, která pak je tady na té číselné ose 0, 100. Dobře. Tak a nějaké pravidlo. Čísla, která mají na místě desítek 0 až 4, se zaokrouhlují dolů. Co to znamená 0 až 4? To znamená 0, 1, 2, 3, 4 na místě desítek. Asi si to ukážeme tady na číselné ose. Aha, takže čísla, která mají na místě desítek 0, to je 0 až 9 zaokrouhlujeme dolů. 10 až 19, 20 až 29, 30 až 39, ty tam mají trojku, 40 až 49, čtyřku a proto se zaokrouhlují dolů, čili k nejbližší stovce, což je 0. Stejně tak následující stovce. To jsou čísla, od 100 do 149, takže od 100 do 109 mají na místě desítek nulu, od 110 do 119 jedničku, od 120 do 129 dvojku, od 130 do 139 trojku, od 140 do 149 čtyřku, proto je zaokrouhlujeme k nejbližší nižší stovce, čili zaokrouhleno na 100. Takže toto bylo zaokrouhlování dolů. Hezky je to vidět na té nakloněné číselné ose. No a ještě co ta další čísla? Čísla, která mají na místě desítek 5 až 9, se zaokrouhlují nahoru. Co to znamená 5 až 9? 5, 6, 7, 8, 9. Ukážeme si na číselné ose. Takže v tady tom rozmezí číselné osy se zaokrouhluje nahoru, čili od 50 do 59, 60 do 69, tato čísla tam mají šestku na místě desítek, 70 až 79, sedmičku, 80 až 89, osmičku, 90 až 99, devítku a tato čísla zaokrouhlujeme nahoru. Ještě speciálně číslo 50 zaokrouhlujeme ke stovce vyšší, tak, No, a jak to všechno zapisujeme? Takže máme znaménko, rovná se s tečkou nad, a toto znaménko čteme, rovná se přibližně nebo zaokrouhlujeme. 50, rovná se přibližně 100 nebo 50, ro, zaokrouhlíme na 100. Tak to máme tohle. A pokračujeme čím? Aha celé stovky se při zaokrouhlování nemění. Zaokrouhlí se vlastně sami na sebe. 100 rovná se přibližně 100. No a nějaký příklad. Tak, teď se mě tam objevilo číslo 146 a běželo dolů. Proč? 146 má na místě desítek čtyřků, proto budeme zaokrouhlovat dolů k nejbližší stovce. 146 a přiběhlo ke stovce. 146 rovná se přibližně 100. Změnili se nám čísla na číselné ose a měli jsme tam 672. Takže zase zajímá nás pouze číslo na místě desítek. Je tam sedmička. Sedmičku Zaokrouhlujeme nahoru, čili 672 rovná se přibližně 700. Zaokrouhlujeme na nejbližší stovku, která je nad tímto číslem. Tak, co ještě? Ještě další příklad. 300. Aha, to je celá stovka. 300 rovná se přibližně 300. Tak jsme si snad vysvětlili všechno, no a půjdeme na první příklad zaokrouhlete daná čísla na stovky. Takže co nás bude zajímat, když budeme zaokrouhlovat na celé stovky? Číslo, které je na místě desítek. A podle toho, jestli tam je 0 až 4, tak to budeme zaokrouhlovat dolů. A pokud tam bude 5 až devítka, tak to budeme zaokrouhlovat nahoru. Takže tady je trojka. 134. Trojku zaokrouhlujeme dolů na tu nejbližší celou stovku rovná se přibližně 100. 698. Je zde devítka na místě desítek. Zaokrouhlujeme nahoru, čili nejbližší stovka 700. 230. Na místě desítek trojka, zaokrouhlujeme domlu, zaokrouhlíme na 200. Tak, a teď to zkuste vy. Podívejte se, co je na místě desítek. Dolu nebo nahoru? Mhm, dolů a to je nejbližší, jasný. 300. Rovná se přibližně 300. Tady, na místě desítek, kam to zaokrouhlujeme, co tam bude zaokrouhleno na 800. Je 600, to je jasný. Celé stovky se zaokrouhlují na sami sebe. 600 rovná se přibližně 600. 550, pětka, kam? Nahoru, takže je rovná se přibližně 600. 930. Uhum. A zaokrouhleno na 900. 489 na místě desítek. Smička zaokrouhlíme nahoru, rovná se přibližně 500. Tak já si myslím, že zaokrouhlování na celé stovky není těžké, jenom musíme pamatovat, že nás zajímá pouze číslo na místě desítek. Jo? Dobře, takže se puste třeba do nějakého jiného příkladu a já si myslím, že jste to už pochopili.